Tak když už tady před 7 lety začali tento můstek stavět, tak jsem tam se chodil dívat a věděl jsem, že až tady bude mistrovství světa, že mě bude 18 let a že bych mohl už tady reprezentovat. Když jsem se v půlce zimy dozvěděl, že jako nominaci už mám místo na mistrovství světa, tak jsem tajně jako věřil a sněl o tom, že bych mohl vyhrát ten krásný pohár, co tady byl pro vítěze. Před dveřmi je olympijská sezóna, ale vzpomínka na 3 březnové dny je pro Pavla stále ještě živá. Čtyřicet mladých mužů toužilo společně s ním vyhrát onen veliký pohár pro vítěze. Pohár mistra světa v letech na lyžích. Heute ist Freitag. Co? Do desítky je to tu seřazený. Hele. Co? Hlubina 260 metrů čekala na každého z nich. Hlubina, která nezná papírové favority ani předem poražené. Neboť zde je tvůj radost, mladíku, zde skákej. Mohli bychom vyprávět o 100-kilometrových rychlostech skokanů za letu. Ale v tomto sportu je něco mnohem důležitějšího. Míra soustředění tady nahoře. Soustředění rozhoduje o koordinaci pohybů, o provedení skoku. 143 meters. Je to jednoduché i nesplnitelné zároveň. Zapomeň na vlastní bušící srdce a vyhraješ. Co vůbec může skokan vnímat teraz a za letu? Když se mu podaří odrást a dostane se perfektně do letové fáze, tak je to krása pro toho skokana. Zdá se mu, že letí pomalinku, v závěru letu sleduje ty body, co jsou na strání. Slyší dokonce i lidi při dopadu, jak třeba křičejších je hodně. Proti tomu, když se mu odraz nepovede, dostane se nějak krkolomně do vzduchu, tak už by nejradši dopadnul, protože má problémy a čím díl by letěl, tak to je víc nebezpečné. Tímto nevydareným letom vstoupil Pavel do mistrovství světa. O několik minut neskôr z veže Mostíka odštartoval Kanaďan Bulau. Bulau ze soutěže odstoupil. Pavel stál na Mostíku druhý den znova. Startovní číslo 32. Number 32, number 32.
Poznali jste určitě, že na nájezdu je československý reprezentant Pavel Plot. Čechoslovakia, Čechoslovakaj. Sedmé místo, jeho stovky byly dlouhé 165 a 171 metr a získal 346 bodů. A to je doping, který jsme všichni potřebovali a to si zasloužíte i vy všichni diváci, kteří přihlížíte dnešnímu mistrovství světa v letech na lyžích. A to je opravdu krásné, že československý reprezentant Pavel Plot získává nový světový rekord do Československa, do Harachova. Radujeme se s vámi. Je mu teprve 19. Ještě má všechno před sebou. Ale na tyto chvíle bude vzpomínat už po celý život. Dobře jsem se trefil do odrazu. Co nejrychleji jsem se položil na lyže. Tam nad bubnem jsem měl malinký problémy, na mě trošku střihly lyže a bylo tam malinký zaváhání, ale potom mě to znova dobře zvedlo a na těch 150 metrů to byl klidný let a potom už jsem věděl, že to asi bude světový rekord. Noc před posledním závodem mistrovství byla dlouhou nocí, nejen pro servisní techniky. Po rekordním skoku dělilo Pavla od vedoucího závodníka Rakušana Koglera už jen půl bodu a sen o velikém poháru se stával skutečností. Ano, kufry vosků a teflonové skluznice jistě pomohou. Nakonec ale vždy rozhodne chvíle tam nahoře. Jestliže Pavel posledního dne neuletěl svým soupeřům, bylo to jistě i proto, že neuletěl sám sobě. Snad svému mládí, snad roli favorita. Nevadí, ale já myslím, že to bude výborné. Pavle, děkuji ti moc. Já taky děkuji. Majstrovstvá se skončily a zostávalo iba čekat, až součet bodů určí vítěze. Kolik mě stačilo metrů teďka? 172. 172. Kurty! Kolik zmochu? Čekali na lidi, mě bude koukat a co? Jsem spokojený, jsem druhý, já si se vážím, můžu panovit ze síti. No, šance byla, no. Za majstra světa 1983 vyhlásili Klausa Ostwalda z Německé demokratické republiky. Když jsem se v půlce zimy dozvěděl, že jako nominaci už má místo na mistrovství světa, tak jsem tajně jako věřil a sněl o tom, že bych mohl vyhrát ten krásný pohár, co tady byl pro vítěze. Kolik mi vlastně chybělo? Pár metrů? 3, 4.